Vítejte na kontinentu jménem Geparim. Já se jmenuji Lornan. Podám ruku také Falan. Jmenuji se Tarik, těší mě. Jmenuji se Čičo Nepapej. Není to Číčo, není to Číča, není to Kočko a není to svině. Jo, tak to jsou mršný svině. Já jsem Atos. Jo, zase vy. Viděl jsem tady poblíž nějaký bordel, určitě když jim tam zahraješ na loutničku, tak se jim to bude líbit. Práce dobrá. A jdu se zeptat, jestli by si nechtěl jako tady prošťouhnout jeskyňku. Kde jsou ty klobásky a ta šunka a ten sýr? Už vám to tady chvilku sedí na stole, vy jste mezi tím soutěžili. Jo, naštráduju si to. Věřím, že to ustojím. Vypružím kolenou středně velkou lavinu. No, já mám strach, že možná ne, ty vole. Budeme černí píči? Se chci jenom zeptat. Pamatujete si, co dělá ten jeho speciální plášť? Měl takový šátek nebo plášť, něco. Já si nedokážu... A já, že nemám city, jo! Na pohřbu! Dobrý den, musí přisednout na chvíli? Nikoliv. Zůstaňte stát! Co chcete? Byl kráva, kdybys byl holka. Jo, já jsem lítal se vzduchlodí. Takže já ve něco vím o světě. A víte něco o chodí? Takže zatímco mý přátelé nevím, co budou dělat, já bych vám tady dala peníze a vy byste mě opil a já pak budu bojovat. Já jsem slyšel jednu takový čarodějnici, která jako lítala, ta teda nelítala jako na takovým vozíku, ale lítala na koši, normálně na koši, co vždycky jako jsou takové ty koše v těch městech, jo. Tak má to vždycky okouzila a dělala, říkala tomu takový jako čubr, jo, čarodějnický, uber nevím, co to znamená, ale čubr se to jmenoval, jo, a normálně fakt vydělávala strašné peníze na to. Dobře. Já jsem že už jsou téměř slyštní. No a nevíte si... Ne, nejsou, já už jsem ji párkrát viděl a jsou to pěkný kurvy! Ne, nikoli v Ruglagu. Pomáhají nám zbavit se těch zlých v naší společnosti. A kde je jako podle tebe ten zlej? No samozřejmě ty, co ničí tu rasu, ty, co opovrhují ostatními. Jo? A kdo to jako má být? No já se domnívám, že to je ta vyšší společnost, víš? Ty co, k modrému pšu chodí. Jo, tak to jsou taky pěkný kurvy, stejně jako ty komodi. No jen jestli ta kurva, jak to nazýváš, nejseš ty. No minule mi to fungovalo, když mě vždycky Falan tam jako, když jsem trošičku jako popadával, takže mi podržel to prnění, jo. Dobrá, tak si držte. Mi podržel, rozumíme. Vy kdo být? Jak mluví, to je úplný divoch. Těžká šanta. Těžká? No jakože prostě, aby jsme to udělali zajímavý. Tučná. Aby jsme to jako, aby ty lidi pochopili, že jako je těžký zvednout, že? Jo, to zní, jako mě taky přijde, že řekne, že je těžká, takže asi bude těžká. Hele, nám to je. My jsme koumáci, kámo, my bychom častěji směli přemýšlet. Já vůbec nevím, proč nevedeme častěji tmy. Já koukej, jak nám to pálí. A chápeš to, všichni mi říkají vždycky, že jsem já ten hloupej, jako jo. Oni závidí, jo. No. Ale kampak. A tak ho zvednu ještě trošku. A jako držím ho dál, jako aby... Pusím ho! Co to je pro boha? Jaký mám barvu vlasů? Řeknám jenom žádnou. Vůbec žádnou, máte vlasy, které nemají barvu. Je ten triček. My máme speciální kočku, jmenuje se Těžká šanta a říká se, že žádný člověk na světě nedokáže šantu zvednout, protože je tlustá jako prase. Dokážete to? Ale není až tak tlustá, má těžký kosti. No tož. Těžký kosti má, nenadávej jí takhle. Puste mě k té židli, už zkusím to. Kdy mluvíš? Byl se mnou, i když jsem byla včera na záchodě? Jo? Jasně, že jo, ne? Viděl jsem všechno, ty fakt strašně smrdíš. Humus!